Mnoho nepříjemných projevů spojených s přechodem se dá zmírnit, a to pomocí zdravého životního stylu. K dispozici jsou také jiné, doplňující možnosti řešení, které vám mohou pomoci. Zde je váš prostor, kdy vy sama můžete příznaky ovlivnit, ať už dostatkem pohybu, nebo vhodnou stravou. Mezi základní doporučení patří pravidelný pohyb, omezení alkoholu, kofeinu a stresu. U potravinových doplňků a volně prodejných léčiv závisí účinky na obsahu účinné látky, jejím původu a také na schopnosti ženy tyto látky metabolizovat. Přírodní neznamená vždy bezpečné. Některé bylinky mohou mít vedlejší účinky nebo ovlivnit lékové interakce. To je velmi důležité například u žen, které prodělaly onkologické onemocnění. Proto je i zde vhodná konzultace s lékařem. Účinnost alternativní léčby není vždy vědecky podložená. Mnoho metod nemá podporu ve formě klinických studií, ale některé ženy si je velmi chválí. Oblíbené jsou například akupunktura, homeopatie, čínská medicína nebo ajurvédská medicína. Každá žena prožívá menopauzu jinak. Důležité je vědět, že řešení existuje a že si zasloužíte péči, která vám pomůže cítit se dobře. Nebojte se o svých potížích mluvit. Dobrým pomocníkem vám může být osobní menoplán, který najdete na našich stránkách a seznámí vás se všemi dostupnými možnostmi řešení vašich návalů, které tak lépe můžete konzultovat se svým gynekologem. Chceme, abys o menopauze věděla vše. Tvůj příběh, tvoje tělo, tvůj plán. Přesně podle toho, co cítíš a co tvoje tělo potřebuje.